Ahoj, takže už jsem tu zas a dneska tu máme hru, jak se jmenuje, Blockstrike. A dáme servers, dáme tady třeba Death Run, dáme tady to a dáme. Když tak mám v pozadí písničku. A my teď hrajeme teda Death Run na Blockstrike, můžete si klidně stáhnout, doporučuji, je to dobrá hra. A dneska teda si zahrajeme tohle, pak třeba někdy, no, Respawnables, no, a zatím já to asi střihnu, teda, nebo ne. To se koukněte. Uvidíte, jak hrajou. To je dobrý, no. Mají oba stejný nožem. Já teda level 1. Já jsem měl už level 21, ale to se mi jak už vyplo, jak jsem si to odinstaloval, no, nevím proč, ale jako prostě to neřešte, no, tak si koukněte. Nebudu mluvit teď. Budu mluvit až třeba to. Noob se připojil. Já se zbraně, zastřel ho. Fandím ti. Headshot. Hoho. A takhle vypadá ta zbraně divně. Tak koukněte na moje vážně dobrý skilly v parkouru. Je, rychle, to stihnu, tram, jo, tohle taky, jo, rychle, pistole, nemůžu, hajza, jeden, on mi čornul pistoli, si nemůžu vzít, sakra, tak to je jedno, jsem ho chtěl zastřelit, ale to je jedno. Koukněte ještě na můj skill, hop, ne, tak to je vážně dobrý, no. Tyjo. No, reklamy volí. Když tak těch reklam si našimejte. Tady mě to už hodněkrát zamáčk. Přesně takhle. No. Jak můžete vidět, tak to tady můžete mít tady ten maximálně, tady ten, to je ten, no, jsou hodně drahý a dobře se tady ale vydělává, ale jako dobrý. Tohle video bude krátký, protože já za chvíli půjdu ven. To je jakých těch 5 minut. No, za chvíli. No. Ten má štěstí, že to ještě ne. Hop, skill. Napíšu. Tak za chvíli já už budu končit. Tak zatím ahoj.